Krásný den, je 13. dubna, je 7 hodin ráno a natáčím ve skleníku povídání o jahodách Elán. Balkónové jahody, F1. Tak několik těch informací, abyste věděli, jak to funguje. Já jsem vymyslel takovýto závěsný květináče, 30. Podmiska 2-litrová, 30 cm průměr květináče. To jsem si nevymyslel já, to byl tlak zákazníku. Vy všichni znáte tady tuhle tu nádobu. To je ta 30 tady s tímto háčkem. To vymysleli soudruzi v západním Německu. Prosím, tady to. Někde udělali chybu, protože český člověk si s tím nemůže nějak vědět rady. To vám tady praskne, už máte jenom květináč a je to, máte už jenom květináč a většinou to vyhodíte. Pak to vím, tady to vymysleli zase soudruzi v České republice asi. Jmenuje se to siesta. Máte siestu. Tady tohle, tam nějaké knot, siesta, prstný máček, máte po siestě. No, a protože ti moji zákazníci mě vedli, kam pak jsem to dal, ti moji zákazníci mě vedli, až jsem vymyslel tady tento závěsný květináč. Nemá to chybu, věřte tomu. Tak, a teď vám ukážu, jak sázím jahody Elán, nebo jak budete sázet, jak můžete sázet. To je jenom taková moje informace. Vy přijdete do obchodu, přijdete do nějakého supermarketu, tam to uvidíte tady tyhle ty nádoby, takový, tu vidíte tam siesty a berberisy a různé věci, jak to mají vymyšlený a tady pořád, to jsou jahody, nádherné jahody. A já musím tady vybrat, vezmu to tady odsuto, tady to nějak víc narůstá a ukážu vám takovou zajímavou věc, abyste si potom s tím uměli poradit. Tak, vezmu tady tři jahody. To jsou jahody Elán. Kořínky už vylízají ven. Pojďte se, jaký mají šlahouny. A to pak udělá ten převis. Vezmu si tuto tu nádobu, dám tam jenom polovinu substrátu. Vezmu si trošku hydrogelu. Opatrně, stačily by tak 2 gramy, takhle to podcukruju. 2 gramy, to úplně bude stačit. Ještě mě tam zůstalo, tak to dávám zpátky. Teď to promíchám a mám tam jenom tolik substrátu. Si to dám bokem. Vidíte, jak to tam jde krásně vložit. Vezmu si další tu nádobu. Tady už to mám připravený. Vysadím tam jenom 3. Já už to mám vyzkoušený a já už jsem natočil video o těchto jahodách, jak jsem to potom přesazoval. Dám tady 3 jahody. Vy přijdete do zahradního centra, koupíte si tam jahody, koupíte si tam muškáty, poradí vám někdo? Já si myslím, že vy jste jenom zákazníci, kteří by měli přinášet peníze, ale aby tam byl někdo zkušený. No, zahradníci nejsou. Co nezničili komunisti, to zničili kapitalisti. Je to tak. Tak, mám vysazeny 3 jahody. Vložím to zpátky. Čup, je to tam. Žádný háček se mě neulomí, protože je to kovový, ne? Tak vidíte, že to je tak. A tohleto
už pak jde do převisu, ale když je to moc dlouhý, tak vy si to vezmete, tady je odnož. A vy si ho potom tady takhle přiháčkujete. Vezmete háček z drátu, přiháčkujete a on zakoření. Tady je taky, ten taky zakoření. Je, tady je takové větší, podívejte se, že už je to, tady už budou za chvilku kořínky. A na jedno těch jahod tady budete mít 5. No a pak už si to budete jenom pěstovat, zalívat. Má to velikou výhodu oproti těm závěsným květináčům. Tak, tady je v této misce je 2 litry vody. Dal jsem tam 2 gramy hydrogelu, ten 2 gramy hydrogelu natáhne 5 litrů vody, ale ne, že by to bylo přemokřený, ten substrát je jenom provlhčený a ta voda se drží v tom hydrogelu, a takže to tak rychle nevysychá. No a pak už jenom přihnojujete Universal Blue, hnojivo, které není na trhu, to je jenom u mě, a pak další hnojivo, Altron Silver. Tady jsou návody a dokonce tady píšou, že se to používá na jahody. Ono se to používá na všechno. Balkonové kytky, pokojové kytky, zelenina, jahody, všechno. Révavina, na stromy se to používá, v sadech. Všude tam, kde se má nastartovat rychlý nárůst. To je taková injekce pro tu rostlinu. Okamžitě je přijímána. Prodávám to za 160 korun a jsou jediná firma v České republice, která to prodává a nabízí. Nabízím to i do obchodu, obchodníkům, ale pochybuju, že by to obchodníci vzali. Já jsem dokonce nabízel moje hnojivo Universal Blue v obchodech a oni mě říkali, my máme krystalon, nám to stačí. Krystalon už nepoužívám 20 let, překonaný, zastaralý, nemoderní. Já musím jít dopředu, já nemůžu ustrnout. Ten, kdo ustrne, ten zahyne. Takže já vymýšlím, díky mým zákazníkům vymýšlím. Ano, je to tak. Ti mě vedou, ti mě radí a já potom vymyslím takovýhle krásné věci. Podívejte se, porovnejte to. Vždyť to je přece úplně něco jiného a má to kvalitu. V obchodě to nekoupíte, protože jsem to vymyslel já a teď to pouštím na trh. Tady mám telefon. Teď mě přišla SMS-ka. Nějaký trousil. Mě píše SMS-ku. Neodpovídám. Když něco chce, ať zatelefonuje. 602 525 807. To je můj telefon, to je tady tento mobil. Když něco chcete, tak zatelefonujte. A žádný dotazy na mailu. To taky ne. Na Facebooku taky ne. Prostě na to nemám čas a ani mě to nebaví. Tady tyhle ty věci takhle vyřizovat. Mě to zdržuje a když to si radši jdu, sednu a odpočívám. Tak, to je všechno. Jahody Elan. Musím to najít ještě jednou. Musím najít s velkým šlahounem něco tady v té záplavě těch jahod, aby jsme to udělali opravdu. Opravdu to bylo nádherný. Tady to zrovna není, jak bych si to představoval. Ale ty nádoby, to teda kapitalisti přehnali tady to. Tak, to je všechno. Já se těším, že budete objednávat jahody Elan, že si přijedete, že tato moje rada vás bude inspirovat. A když přijedete do Boskovic, já se vám rád budu věnovat, ale musíte se objednat. Zase na telefonu se objednáte a já vás budu čekat
a dáme řeč a probereme určitý věci. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.